Nacházíme se na trati mezi Třebovou a Pardubicema, máme zhruba 530 obyvatel, pěkný sál, mateřskou školku, děti nám jezdí do školy do Dašic po cyklostezce, kterou jsme udělali. Ochutnávku už tady děláme řadu let. Pane Bujno, co to dneska bude? Tak dneska máme tradiční ochutnávku, kterou tady v Kostěnicích děláme zhruba 8 let, takže jak vidno, tak všude se víno pije víc než v Chrudimí zatím, dobré, kvalitní. A tady prostě ta tradice 8 leta už dneska je vypracovaná tak daleko, že hosté, když máme ochutnávku, přijdou. Máme dneska 15 vzorků, samozřejmě poskládanou od různých vinařů. A tady ta společnost v Kostěnicích je velmi fundovaná, zkušená a znalá kvalitních vín, takže prodáváme skutečně výtečná vína, vynikající kvality, samozřejmě trošku i ceny, ale pravdou tady ti hosté si to rádi koupí, protože už tu kvalitu dokážou ocenit. Kdo to vlastně s tím inicioval? Tady kolegyně to inicioval. Jsme se tak nějak nemohli domluvit na nějaký akci. A můžu za to já. Tak za to tady. Ale v dobrým. Manželé se rozhodli, že na nás budou hodný a pohýrají děti. Takže jste je doma zaúkolovali a tady to teda rozjedete. Konečně nekolíme. Takže dneska, pokud budou vína z rakvis, tak samozřejmě jsou to standardní ceny. Trošku jsme taky vyjednali lepší ceny, ale jsou tam vína, já se budu zmiňovat o obvyklých cenách, takže jsou to vína jen pro dnešní večer. Tady po několikáté, asi po čtvrté, po páté už. Co vám to říkáte? No jezdím sem vždycky, takže já se to velice líbí. A jestli se můžeme zeptat, odkud jste přijela? Z Lázně Bohdaneč. To je dálka poměrně do Košic. Není to daleko, vám se jezdí dobře. Už ráno jsem vyrazila. To jezdíte vlakem? Ještě. Já to mám pěšky a budu muset odejít brzo, abych byla zítra k obědu doma. Chodíme do Koštěnic každý rok, protože se nám tady líbí. Takže plesy a takovýhle akce, to jsou naše. A odkud jste dorazili? Z Pardubic. Pane Bujnoch, vy připravujete další akci, blíží se nám svatý Martin. Co to bude na svatýho Martina? Tak svatomartinské husičky a víno mladé. Bude to 11. listopadu v 11 hodin v té mé kuchyni, kterou mám v Chrudimi. Takže tam se sejdou ti naši přátelé, abych jim upekl husičku, vínečko letošní mladé, velmi diskutované a uvidíme, takže
to bude další akce, kterou budu mít, ale samozřejmě s tím je spojeno ještě další spousta jiných akcí, které budou na zámku, několik akcí na zámku, ale i jinde.